Vašku, pojď prosím tě, neloudej se. Ahoj. Neboj se o les. Já jsem lesník Mirek ze společnosti Colorado Mansfeld a o zdejší lesy se staráme trvale udržitelným způsobem. To znamená, že stromy nejenom kácíme, ale hlavně ve velkém vysazujeme. I tam, kde jsi před chvíli běhal, byla kdysi paseka. A i tady bude jednou les, mezi jehož stromy se budou prohánět třeba tvoje děti. Ty teďka chodíš do první třídy? Do druhý? No vidíš. Tak až budeš chodit do 5. nebo do 6. bude to tady vypadat takhle. A až ti bude 60, bude to vypadat takhle. A až ti bude 100. To bude 100 let? No třeba jo. Stromy se dožívají více než 100 let a to je víc než lidský život. A proto je tak těžké pochopit lesnictví. Při dobrém hospodaření, o které se tady snažíme, tak lesů neubývá, ale naopak přibývá. Aby mohl sloužit i příštím generacím. Tak utíkej za mámou, ať nemá starost. Ahoj. Ahoj. No jo, vysvětlit naší práci, to dá práci. Ale snažíme se.